Farbyho. Teď si Xao. Křova, vylez. Ty no, hu. Na. Uříznu tě. Hej, kde je zase ta svině? Já nevím, kámo. Si furt někde courá, víš co. Dělej. Hejbni. Hej, ono se to hejbe, kámo. Co se hejbe? Pojď si to hejbal jak žížala. Ty se hejbeš, ty vole. Pojď ti. No. Na pomazánku. No. Ti rozsekám všechny končetiny, more, co máš na těle, buzerante. Prý je to vážně kousek. Jej, tvoje postava řekla, že jsem vážně kousek. Ne, že to je kousek, vole, ty bylo, já jsem lesba totiž. No. Já sice hraju za frérku, ale jsem na frérky, takže jako to neskoušej nic. Ty vole, ty chuligán, ty vole. Nepovídej, jo. To jsi mi nemohl říct dřív. Už je dole. Jak smrdí. Dobrý. Ty no mé, ženská neumí ani položit bombu, ty vole, půl hodiny. To říkám, no. Ženská neschopná, do kuchyně stůj u toho, s tebou. stůj u toho. To je v pohodě. Stůj u toho, jestli ho zabije. Tak už tohle odbouchni. Já nevím jak. Ty to mačkáš jak Farbyho. Ty krávo. Aha. A teďka se to vybouchne, jo. Když jdu nahoru, vole. Co to bylo? Co to je, more, já nechci úkol ještě. Tak nebe. Co to je? Já si chci opravit. Nic nebudeš opravovat. Šok pistole, more. Dostaneš takový šok, že si z toho uvolněj všechny svaly. Dělej, pojď. Počkej. Kde jsi, more, zase? Je, more, krvácení. More, tu kabel? Zkus nahrávat ještě do toho. Ty nahrávám. Nahráváš. Jo. Ty jsi debil, ne? Už mi nic neřekneš. Že to je překvapení, ne? A ani nepozdravíš nic, jo? Koho bych zdravil? Ty jak na nás more. tak kouká, já nevím. Křeček Zdenek, nějaký. more. No. Doslova. Jaký křovák na nás kouká, ne? Ty vole. No ty vole. Tak jo, tak pozdrav. Taky Pozdrav, kámo. Arnošt, more. Pojď, pozdrav. Čuste ľudia. Plej se třeba. Hej, čaute tady, Paťo. To ti vrátím s úrokama, vole. Co jsi říká? Prečíš to vrátí i s úrokama. Co se mi vrátí s úrokama? Já nechci nic od providentů. Nechci je potkávat každý den. Ne, to ti píše Anička, vole. Ježiš, Delanča jedna. Jo, že já jsem to teda četl ze začátku s okurkama, jo, ale je to s úrokama. Co s okurkama? Je to s úrokama, vole, blbě čtu. Cože? Jsme džungovat. Hej, more, to kde jsme? V kráteru? Hej, to je jak u tebe doma. Hej, more, uchyla. Ne! Jo, jasně, nezničený sklo, vole. Tyhle, nejsi to ty? No, kámo. tam je ve stromech, more. Ne, tady ta socha, more. Mě vytesali. No, nějaký, ale jsi nějaký tvůrčí, na ty seš. No, no. Jsi hrál na Dubskýho, ne? Podoba tam byla, ne?
Na Dubskýho. Jo. Ty more, nochy a chameleon. Košík, more. Beru všechno, more. Peníze. Lahvičky. I když tady nejsou lahvičky, ale to je jedno. Žikopihule. Žikopihule. O, sušenky. To šíba. Dostane co pro to, prej. Co dostanu? Já nic nechci. Nechci čepičku. Já nic nechci. Já nemám zbraně, ty vole. Kámo. Ale ona to napsala, že dvojsmysl. Ona to napsala jako dvojsmyslně. Ona to nepochopila. Ona ani neví, co píše. Na. Nečus. No. Jo, tak co ty tam furt děláš? More, píšu tebe. Proč mi píšeš, vole? Jen tak. Hej, on... Teda ne. Co ti je? Ve vodě nebude hoře. Na. Hej, vodopady. Kamarád ti jde. Se umej. Kamarád ti jde. Jdi do něj, ty Dubský, more. Chytej. Hej, on se pobolil. Hej, penachy. Chytej. Já. Chytej. Ještě. Já. Už nemám co vyházet, kámo. Musí se tak... Už nemám co vyházet, vole. To mě chce pobolet. Hej, ty vole, nekejvej se tam. Mohl jsem ti vole. Ale díky za peníze. Řeky. No. Nekecej, ty vole. Já myslím, že to jsou vodopády, než po zbraní. Prej u řeky, kámo, tady jsou vodopády. Niagarský vodopády mám taky. No to je u tebe jasný, vole. Každý den. Jo. Ty tečeš jak Amazonka. Ty Machu Picchu, more. Ty máš Machu Picchu. Já mám div, no. Div světa. Ty máš Popocatépetl, vole. Jsem to řekl dobře, more. No, ještě nikdo neviděl, more. Hej, ten vypadá jak potra. Okej. To až někomu ukážu, jak mi skočí to do náruče normálně. Co ukážeš? Na co myslíš zase? Já nevím, co ty furt říkáš, mistro. Furt jsi něco ukazoval, tak já nevím. Já už fakt nevím, kámo, jako. Počkej, já nejsem jako ty, že bych se fotil. Tam máš kamaráda, vole. Jdi si s ním pokecat. Jaký jste super baviči. Ujo! Ty tvůj ujo. Hej, co to je? Ukáž. No. Seru na to. Nepotřebuju nový schopnosti. Vám ukážu takové schopnosti, které nezískáte ani kdybyste koukali na Disney Channel. Jdem. Ty na něj koukáš, jo? No jasný. To je, kámo, H2O, stačí přidat benzín, vole. Ta největší píčovina, co tam jde. Je Aquabella. Ležím, vole. Pomoct mi. Kde seš? Dělin ho! Já nemám lékárničky. Pojdi. Litr projít zase. Oh, taky ležím. Hej, pozdravuju ti tak, tě. Já mám lékárny, ale nechám tě. Hlavně, že má mandarinku na hlavě. Ty máš co říkat. Chameleone. Furt tam leží, ty vole. Hej, nejsi na sedačce. Co jsi zkoušel? To jsem ti pustil, kámo. To se mi fakt líbilo. No ale ubírám mu víc než ty vole. Jo, teď jsem chytil a dávám mu krv. Jsem neskočil uskočit. A dávám mu...
Dávám mu krvácení, more. Krvácení, more. No, ukopu tě, ty svině. Ukopu tě. Taková špína, ty vole. Vidíš tamhle? No. Ukopal jsem ho. Ná bez hlavy si, kuzerante, ná bez housy. Hej, kam zmizela? No, utíkej, maraton normálně. Ona mi nevěří, že vůbec nepiju. A mi říká alkoholik. No ty jsi největší. No jasně. Stačí jupík. A jak se zliješ? Jako pán. No právě. Ale aspoň nemusím zase tak utrácet, když to tak budeme, to je výhoda. No, tak... O tom to je, víš co? O tom to je, kámo. A ne jako lituš, vole, že tam nechá, vole, 2 litry a ještě není ani z litry. Ale tak to je Saruman, kámo. To je blázen, kámo. To je Legolas, more. To si spletou už s ženskou. Kozel zahradní. Pokaždý. To je džungle. To jsi mi vyprávěl ty, ne? To je frajerka. On se otočil, on to byl lituš. Jo, to bylo v metru, no. Proč ne, viď? Dlouhý vlasy má, víš co? Trošku poděl, no. Nikdo neví, tak... No, stejně bys šli zezadu, vole, takže jim to je jedno. Tady některým lidem to vůbec nevadí, víš co? Kámo, tady jsou živý frérky. Kámo, tak si kam Brian letí. Tady mám taky nějakýho... Tyve... Vlka z Wall Street normálně. Co chceš? Prodej mi něco. Náchytej. Čum na to. Oh. To, co na tom vařej, kámo, je opice, ne? No, byl jsi tam chvilku další dobu, no. Trošku stěra, no. Dobře ty. Úprava. Kruté páčidlo, ty vole. To jsou úpravy. Kámo, to jsou úpravy jako píchevně z boku. Co si dělal, co s tím je, ty vole? To je takový to, když máš zaplý všechny věci normálně. Aktivní jak pracuje. Já mám taky všechno zaplý.